Tak, że tak, no to cię to úplně o něčem jiném. Tak jo, takže dáme píseň. Já jsem si říkal, že by bylo dobrý, když to dneska nemá být ani tak koncert, jako spíš večírek, tak dát nějaký jiný, než tady posloucháte vždycky. Tak bych řekl, že... Asi ještě pro jistotu naladím. No, někdo mi píše, no to teď nebudu číst. Já vlastně nemůžu mluvit, protože ona ta ladička by slyšela, jak mluvím a ne jak...